Hej, to, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Takže já vás zdravím všechny, vy co koukáte na videjku na YouTube, vy co koukáte live, tak samozřejmě taky zdravím, i když my už jsme se zdravili. Hele, v shopu se objevily tady ty dva bundly. Nejlepší prémiový osmičkový ruský heviny a nejhorší prémiový osmičkový ruský heviny. Takový zajímavý paradox, vtipný je, že jedna stojí 7000, ta nejhorší, a ta nejlepší jenom o 15 víc. Je se řeče samozřejmě o 252 účku. A o té 2020. Pak je tady dražší bundle, kde jsou všechny ty tanky, oba ty tanky, plně vybavený. Máte kamo na to 252 účko a nějaký avatary, pětinásobky klasicky. Tyhle ty tanky, já osobně nejsem příznivce teda těch tanků. T-2020 je prostě totální absolutní shit, který je zajímavý jenom tím, že má tady točící se větrák a po výstřelu a tady animovanou střechu, což se potom můžeme ukázat v bitvě. Jinak ten tank je extrémně špatný, je to v podstatě horší než IS-5, nemáte armor, máte špatný dělo. A je to celkem docela dost bída k tomu dělu. To prostě klasický ruský dělo, který má docela pěknou pene, nemáte DPMko. Gun handling je úplně otřesný, pancíř je taky jako fakt úplně hrozně špatný. Takže tak. 252 účko oproti tomu má velmi dobrý armor. Ty vrchní pláty v podstatě, když proti tomu stojíte, jako stejně silné, jako má IS-7. Ale tohle je tier 8. Ale máte velkou vanu, která je weak spot, ale máte hrozně moc trollboky. Jelikož 252 účko je obecně jeden z nejlepších osmičkových prémiových těžkých tanků, tak tím, že je teďka 252 účko, tak asi můžete brzo čekat nějaký video zase ze série nejlepší prémiáky, kde si o účku povíme víc. I když já ten tank opravdu nemám rád, kvůli tomu dělu, který má šílený aim time a je strašně nepřesný. Kvůli tomu dělu je pro mě ten tak nehratelný. Nemáte DPMko, nabíjte 13,5 vteřiny, máte 19 DPMko jenom. To, že máte výšinu alfu na 420, to bohužel moc jako neneguje. Pěne pěkná, ale celkově to dělo je trash. Pohyblivost je taková jakože IS-6 je třeba tak nějak jako podobně rychlá, abych to přirovnal. No, ale ten armor je opravdu hodně nice. Máte 250 na věži, ta věž je takřka neprobitelná, pokud nestřílíte kopulky. Ten vršek, ta štěka, pokud stojíte proti tomu účku takhle zepředu, tak taky nemá cenu střílet. Určitě střílejte boky. A z boku si musíte dávat pozor, kam střílet účko, protože když se na to podíváte, tak on má jakoby ten shape toho halu podobně jako 22. To znamená, že pokud střílíte do prostoru nad těma pásama, tak tam je obrovský úhel. Tam je obrovský úhel. Přemýšlím, jak vám to ukázat. Prostě tyhle do té plošky nad těma pásama, pod těma krabicema tady na boku. Tak tady je ta ploška, tady se zužuje vepředu a vidíte, že tam je Space Armor, je to pod obrovským úhlem, takže boka úček šíleně bouncujou. A to je důvod ten armor, proč ten tank má tolik rádo, jako rádo tolik hráčů. Ten tank je extrémně špatný hráč friendly, takže pokud jste špatný hráč a chcete prostě nějakou heavinu, s kterou se tu hru trošku třeba naučíte, která odpouští hodně chyb, tak účko je rozhodně jedna z těch variant. Ale na detailní showcase si počkejte na speciální videjko na účko, který vyjde do pár dní. Tak, dáme si bitvu nebo dvě na každém z těch tanků a tak nějak se vám pokusím demonstrovat jako silný, slabý stránky. Tak Apache očividně koupili účka, co to koukám.
No jo. Tak, asi nevím, jestli vůbec chci jezdit dolů. Čekaj, jdou hore, očividně. OK, tak já tam sám nepojedu. Teďka na začátku bitvy si můžeme ukázat tu animaci to po tom výstřelu. Když zaměříte pohled na tu střechu, tak teďka... Jakože je to pěkný, ale prostě jinak je ten tank. Nebo to je asi ta nejzajímavější věc na tomhletom tanku. Tak, dáme dík za 10, děkuji. No, já asi pušnu. Pušneme tadyhle. Tou levou. Nic nějak jako kloudnějšího mě nenapadá. Co se týče pohyblivosti, špatný odpor terénu, hodně ztrácíte rychlost při zatáčení, celkově moc pohyblivý nejste, vidíte, že při zatáčení jako hrozně zpomaluju. A teď jako přemýšlím, jestli to nemá cenu takhle backnout spíš zpátky na tu 34. Možná jo. Učko I7 na týru 8? V podstatě jo. A ten tank jako opravdu, ten pancíř dokáže trolit takovým neskutečným způsobem, že až to fakt není hezký. Jako v momentě, kdy Učko prostě bouncuje devítky, tak to je prostě úplně... No, je to zajímavý. Tak, tady... Já se pokusím nacpat dělo do děla, T-34 mě prostě probíjí úplně kamkoliv. Absolutně bez šance jsem proti němu. Tak, jo, to už vyřešili tadyhle, no, líček nahoře. Protože to tamhle vzadu vpravo, takže... Tady odsouvám. Zkusím si najít ránu na toho líčka. Použili bounce. To jsem trefil, myslím, úplně přesně weak spot. Tak. Zkusíme to znova do toho lvíčka. Vypadá docela zmateně, klučina. Tady to vánoční kamodý perníkový chaloupky na té 22, teďka jsem si všiml. Za kolik se dá 20-20 pak střelit? Máš v plánu ten tank prodat, jo? Podívám se ti po bitvě. No. Ale dá se prodat za 1 600 000 se všem. No. Já mám na tom, tý 20-20 paradoxně úplně jako hodně slušný staty, ale teď tím, že tam mám málo bitev. A teďka jdeme dropovat slavnostně. Tak dáme ještě jednu s tou 20-20. Tohle tanku fakt jako víceméně není co říct, protože armor tohle tanku je víceméně neexistující. Vlastně je to shit tohleto. Tenhle ten tank je shit. Řízku díky za 20. Nevím teda, kde žiješ, jestli u tebe koupíš pivko za 20. Ale děkuju. Kámo, kdyby prostě... A já si pamatuju doby, kdy prostě stálo pivo třeba 25, třeba 30. A ty když prostě k 60 korunám za pivo. Tak. No, zkusím teda tu akci s Hečkem. Aha. Znamená, že jsem ho neprobil. Kam probil on mě? Nevím. Ale někam jo. Protože mi zmizly HPčka. Nemá cenu střílet JT of Haldownu absolutně. OK, STčko, mhm. Dostanu ještě jednu nebo ne? Snad ne. Sedím, že jsem ho probil. A dokud to jsem ustakl tu retu. Lahváč plecháč půl litru za 14 korun. Ale ty lahváč plecháč, to prostě to nechceš pít.
točený for the win, ne? Snad máme nějakou úroveň. Tak, hezký Hyrule. Tak jsme se mysnuli navzájem. A on nabíjí prostě rychlejc, bohužel. Se myslím já to, no. Jsou dobrý kovbojský zápasy tady to. Ježíš Maria. Viděli jste, kam ta rána šla prostě? Úplně někam dopryč. Úplně někam totálně dopryč. To je třeba poprvé v životě, co jsem trefil nějaký weak spot s tímhletím dílem. Ale actually, ta T2020 má lepší gun handling. Lepší dělo. Lepší jo, ne, ale lepší gun handling než to účko. O tom jako není pochyb moc. Umřu? Kam ta rána šla? Tak tohle to by byla T20. Asi z těch dvou bitev jste si mohli udělat svým způsobem obrázek nějak. O čem ten tak je? A shodneme se na tom, že víceméně fakt o ničem. A to účko už je ovšem mnohem zajímavější. Já bych na něj louky dal nějaký jako hezčí kamo. Třeba grafit, a ne, to je jedno. Jinak vybavení vidíte, takže to se když tak můžete screenshotnout, nebo si to podle toho vybavit. Účko bitvy. S účkem chcete Haldown, chcete ideálně furt se koukat na enemáky jako armorem čelně, prostě pořád se snažit čelně. No samozřejmě jako je možnost i sideskrpovat díky tomu armoru. Případně fakt jako některé rány do boku, které vás budou bouncovat, prostě na čistý bok vás bounce třeba devítková wafle. Pokud trefí ten space armor, takže v tomhletom ohledu je to účko stronku. A vidíte, že reload dlouhej, když nevím, kruh obrovsky veliký. Pohyblivost asi lepší než u té 2020, upřímně. O něco. Čus košíku. Tak, wafle. Mission. Vidíte ten aim time, jak prostě doměřujete 1000 let a stejně pak netrefíte? Střílet s tímhletím dělem na jakýkoliv větší vzdálenosti je šílený pain. Čeku dělá chybu. No. Prostě s tímhletím dělem musíte doměřovat, což je velký problém, protože tohleto dělo doměřuje strašně dlouho, což je velký problém, protože když vám prostě nefunguje RNGčko a netrefujete, protože nedoměřujete, a když doměřujete, tak to trvá hrozně dlouho. Nevím, já prostě, mě to účko opravdu vadí kvůli tomu gun handlingu. Já chápu, že kdyby to účko mělo dobrý gun handling, tak by bylo jako asi o dost víc OP než je teďka. Jako ten armor se dá svým způsobem brát, že jako OP, protože v některých situacích fakt je. Ale nevím, no. To dílíčko není úplně 10 ze 10 za mě. Ale jsou lidi, kteří na účko nedají dopustit a preferovali by účko i před třeba Sharkem nebo Emilem nebo různýma takovýma tankama. A teda můžete si všimnout, že do vany dostat drivera, už to je po druhý tuhletu bitu, co se mi to stalo. A to tam mám i ochranu sadu, aby se mi to tolik nestávalo a i tak se mi to stalo.
Teď jsem bouncnul Standarda, který mi dal klip, nádhera. Tak to není značka ideál tohle. Commander Hatch Mishna, ne. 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 Prostě ne. Co tu wafle? Stresal aspoň tu wafle. Má vložku, škoda. Mě najede ze zad ten standard, to je úplně jasný. Bohužel opět mis. Měl by track tohleto, bounce, pěkně. Tak co, obouncuje mě, ukážem si armor, misuje mě. Bohužel, bohužel. Šáde. Má pancít lepší jako některé desíkové heavy, nemá no, má. Minimálně na vás vždycky musí prostě animáce nějakým způsobem aimit. A je velmi fakt hodně, hodně často se stává, že prostě aimíte a trefíte třeba i správně, ale stejně to bounce, protože ty plochy toho pancíře, jak jsou hodně nauhlovan, na celku je to fakt hodně trolí. Já jsem na to fakt špatný, jako mě ten tank nebavil, mě nešel, mě hrozně vadí to dělo. Viděli jste, že za minulou bitvu jsem misnul třeba 3 nebo 4 víceméně doměření střely. A no, prostě to dělo mi nějak, neposlouchá mě to dělo, bych řekl. No, určitě je up, tady není jako o tom žádná. To je jedna z těch map, kdyby se dalo hrát i dole, ale nebudu hrát dole. Protože v momentě, kdy jim ta akce X, Cairn a padina pojedou nahoru, tak tam budu zapotřebí. Tak, vyplečkincujeme se nahoru. Co bylo za slovo? Vyplečkincujeme se. Tak, uvidíme. Padina, která jede dolů, no dobrý, tak mají tanky dole. Na ránu do té 50. JT nahoře. Oh jo, jaj. Wafle. Mám hold down. Neměl jsem asi. No tak jo, ok, wafle, jako jestli tam má kalibráky, tak prostě mi to poslal doslova přímo na mantlet. Jo, tam je 250 mm, wafle má víc pene než 250 mm, to je asi v pohodě, za to se nějak jako nemůžu stekat, prostě na mě pene měl. Jo. Yeah. Má to alfu 480. Teda, má to alfu 420, podobně jako třeba 268. 260. Je to stejnou alfu jako 260. A přijde mi, že to jako roluje, jako by to nemělo alfu snad ani 400. Natož prostě 420. A ten Defender teďka zliská. Pěkně on namlátil. Tak a má nabito za chvilku. 341 roll. 341 roll. Jedu dolů. A teďka trefím tohleto za jízdy, jo, hele. Hele, jo.
Dobrý, kdybych to trefil, tak bych šel spát asi. Tak tady ještě nějaký damage možná. Možná si ukradnu. Kár mě přímě vůbec nezajímá, aha. Ten lvíček by mě mohl zajímat. To jsem první hajrol tady tu bitvu. Rád bych si urval ještě jednu ránu, kdyby to šlo aspoň trošku. 5, 4, 3. No nerfne to wafle. A aspoň ta rána. Takže tohle to by byla 22 a 20 a 252 účko. Závěrem z tohohle bundlu za mě se nevyplatí kupovat tady ten bundle. A ani 2020, vyplatí se koupit opravdu jenom to účko, protože ta 2020 fakt není moc dobrá, leda pokud byste prostě, samozřejmě jo, pokud prostě vám nevadí, že ten tank je objektivně fakt špatný a že je třeba stejně špatný jako i zpětka a líbí se vám ty animované části toho tanku, tak asi úplně chybu neuděláte, nicméně z mýho pohledu účko je opravdu tank, který za to stojí, 2020 není tank, který za to stojí a na účko se můžete v blízké době těšit na detailní recenzi z videosérie Nejlepší premiáky, podobně jako jste teďka měli Akci X. Takže to by bylo všechno z tohoto videjka, já doufám, že jsem vám tak jako nastínil k těmhletím tankům něco a doufám, že se na základě tohohle videjka rozhodnete, zda koupit nebo ne. Pokud se tak stalo, tak napište do komentářů určitě, jestli koupíte, případně který z nich dvou koupíte, případně vaše názory na ty dva tanky. Nezapomeňte dát samozřejmě lajkos, pokud jste noví, tak odebírejte, čekněte popis videa pro všechny potřebné odkazy, joinněte Discord, Instagram a navštivte GodLike a TouchGear určitě, ať to máme všechno pohromadě. Děkuji vám moc. My na streamu pokračujeme, vy na YouTube, budu se na vás těšit u dalšího videjka nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.